posledních 60 let zoologické zahrady v Jihlavě tímto považujeme za zahájené a na to, co nás čeká, se všichni těšíme. Pane Nosmo, když se kdo těšíme, můžete začít hrát. A na to, co nás čeká, se společně všichni těšíme. Prosím vás, pánové, ten nástup už je pak akorát tři, čtyři, nevím, jak jen tak to pomáte, já s ním těšíme, když tam dejte tři, čtyři a rovnou jedeme, prosím vás. A prosím vás, toto bylo naposledy, minuty průběžitě nachystané, tři, čtyři, těšíme!